Ahoj děti, dneska mám pro vás nové cvičení, tentokrát s balónem. Jediné, co teda budete potřebovat, je tady tenhle overbal, ale pokud nemáte, tak stačí jakýkoliv trošku vyfouknutý balón. Tak jdeme na to. Tak, první cvik je tleskání. Budeme vyhazovat balón takhle před obličej a vždycky, když vyletí nahoru, tak tleskneme. Jednou, dvakrát, třikrát a schválně můžete počítat, kolikrát to zvládnete. Tak, teď vytvoříme takovou spirálu. Začneme na ramínku a budeme utálet balónek po celém tělíčku, takhle postupně dolů, přes nožičky, pořád se utálí po těle, přes kolínka, až dolů na palečky. Teď si zahrajeme na kolotoč. Stoupněte si nožičkama vedle sebe a budeme si ten míč podávat pod koleny, vzadu a nahoře. Ruce jsou napnuté. Pod kolena a nahoru, od kolena a nahoru. A zrychluju, kolotoč se točí. A na druhou stranu. Tak, teď si trošku procvičíme ruce. Sedněte si na zem, dejte si balon takhle mezi dlaně, loktíky od sebe a budeme tlačit dlaně proti sobě a zároveň mačka ten balon, aby z něj byla placička. Tak zaberte, pořádně ruce zaberou, ať je pořádná placka a odpočinek. Stejnou placičku můžeme vytvořit i pomocí kolínek. Dejte si balon mezi kolínka, nožky k sobě, ruce se opřou dozadu a tentokrát zaberou kolena. Tlačím kolena k sobě, mačkám balon a je z ní placka. Tak, teď si zahrajeme na čápa. Budeme zvedat takhle vysoko kolínka a podávat si balónek pod kolenama. Zádička držím rovně. Tak, teďka zkusíme pomocí balónku napsat číslo 8. Stoupněte si nožičkama od sebe. Hezky se předkloníme s rovnýma zádama. Jednu ruku si dejte za záda. A koulíme balónek takhle hezky ve tvaru osmičky, kolem jedné nohy a pak kolem druhé. Tak, nejdřív pravou rukou, potom levou. Teď si zacvičíme most. Dáme si balon pod zadeček. Lehneme si na záda, nožky skrčíme, ruce podél těla. A most se zvedne nahoru, zvedám zadeček, tlačím ho nahoru a zase zpátky na balon. Most jede nahoru a zpátky na balón. Další cvik je skluzavka. Dáme si balón na špičky, nožky necháme napnutý, lehneme si na zádička, zvedneme nožičky a necháme ten balón, ať se skoulí až na bříško. A nakonec si procvičíme trochu rovnováhu. Chytneme si balónek pod kolínkem. Musíme ho zhoupnout dozadu a dopředu, dozadu a dopředu, to stejný druhá nožka. Chytnu pod kolínkem a dozadu a kolínko vyjede vysoko, pořád držím balonek, dozadu a dopředu. Tak, doufám, že jste si hezky zacvičili, to je pro dnešek všechno, mějte se krásně, ahoj!